Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. Vítejte u mých zpráv, u každodenního přehledu toho nejdůležitějšího. A začnu přehledem situace s koronavirem, tedy zdravotní situace, tím základním grafem nakažených. Včera 5515, dobře, je to trošku nárůst oproti svátečnímu dni v úterý, kde bylo 4200, ale, ale ten trend zdá se býti relativně pozitivní. Skutečně dochází k tomu, že absolutní číslo nakažených zůstává podstatně níže. Já vím, že je to velmi křehké, že se to pořád může zlomit, ale ten vývoj nadějný je. Takhle to prostě je a budeme doufat, že příštích týdnech tenhle ten vývoj udržíme. Pojďme k tomu druhému grafu, který také o čem vypovídá a to je počet testovaných a tady to prostě pozitivní není, protože ten počet testovaných je malý. A ten důvod je podle mého soudu, a potvrdil ho v podstatě i Roman Primula, profesor Primula, při rozhovoru v pondělí tady v televizi Barandov, je dán tím, že předpis, tedy žádanka na vyšetření zdarma, je dávána příliš málo. Víte, teď to funguje tak, že tu žádanku, a ta žádanka znamená, že ten váš test na koronavirus, na přítomnost toho COVID-19 je zdarma, tedy zaplacená ze zdravotního pojištění, tak tu dává praktický lékař a zatím ji dávají jenom tehdy, pokud ten člověk má příznaky, jako je teplota a podobně. Ty známé příznaky nemoci COVID-19 a nebo ty žádanky, které znamenají poukázku na vyšetření zdarma, dělá hygiena, ale a jenom v případě, že jste takzvaně dotrasováni, to znamená, že vás někdo označí jako kontakt, se kterým byl více než 15 minut bez roušky a podobně, nebo žije ve společné domácnosti s tím nakaženým. A tam se ten počet označených lidí velmi snižuje. Já mám obavy, že se nesnižuje proto, že by lidé se méně setkávali s ostatními, s příbuznými kolegy z práce a podobně, ale protože vědí, že v okamžiku, kdy vás označí na hygieně, tak ten dotyčný jde automaticky do karantény. A ten počet lidí, kteří jsou označeni, je nižší. A protože jenom ti, kteří jsou označeni, dostanou poukázku na vyšetření zdarma. A to je ten pravý důvod poklesu těch testů. A Roman Primula tady říkal, že by se klonil k tomu, aby ta možnost vyšetření zdarma se rozšířila, aby se prostě více testovalo. A to je celkem logické, protože víte, ten test stojí 1700 korun, pokud si ho máte platit. A jak si to ne, každý je ochoten samozřejmě dát, zvláště když si třeba myslí, že má lehkou rýmu a že se z toho vyleží. No jo, vyleží, vyleží, to asi možná ano, ale také může někoho nakazit. Ale já nechci kritizovat pouze. Já se snažím kritizovat věci, které mohou být nebezpečné. A to Malé testování, malý počet testovaných osob, nebezpečný být může. Kde se daří stabilizovat situaci, je počet hospitalizovaných osob, ten k předvčerejšku, protože já mám čísla, oficiálně zveřejněná čísla k úterku večer, činil 6322 osob, což je mírný pokles oproti předchozím dnům a je to dobře, samozřejmě. A další graf. Počet lidí v těžkém stavu, ten po, po nějaké době poklesl pod tisíc, což je samozřejmě dobře a zdá se, že je to trend. A poslední graf. Počet zemřelých 6704 k včerejšímu večeru. Uh, ano, jistě, ten, ať by tam byl jakýkoliv nárůst, tak je to špatně, protože každý lidský život má nekonečnou cenu. Ale exponenciální nárůst zemřelých se tady nekoná. Všechno ostatní si odkomentujeme a oglosujeme v dalším pořadu týden podle, ale zůstaňme u toho relativně optimistického výhledu, že ta situace se zdá býti aspoň nějak stabilizována. Tak, to je bod číslo jedna, tedy informace, sada informací, kterou jsem vám chtěl dát bod číslo dva je nouzový stav. Nouzový stav je stav, ve kterém může rozhodovat vláda o všem možném. Například, tedy vláda rozhoduje o všem možném i jindy, ale tady například v nouzovém stavu může rozhodovat o nákupech různého vybavení, různých věcí bez výběrových řízení. To znamená, že ten zákon o zadávání veřejných zakázek neplatí vždy. To je tak. Za druhé, může rozhodovat o celoplošných opatřeních, různých opatřeních, které omezují život lidí a to může dělat pouze v nouzovém stavu a celé řadě další věcí. O prodloužení nouzového stavu dnes žádala vláda a také ho dostane, to je jasné. Teď jde jenom o to, jak dlouho bude pořád žádat o prodloužení nouzového stavu a kdy už se z toho nouzového stavu vymaníme. Tam já mám takovou jako pochybnost, ten pes, ten mírně infantilní název toho stupňů epidemického nebo epidemiologického rizika, vyžaduje ten nouzový stav ve všech stupních, i v tom zeleném. A vypadá to logicky, že vláda by chtěla v nouzovém stavu vládnout měsíce a měsíce, což české politické reprezentaci se nelíbí a upřímně řečeno, já se jim ani nedivím. Tak a poslední informace, kterou jsem vám chtěl dát, jsou školy. Dnes se konala tisková konference ministra školství a ministra zdravotnictví, kde trochu upřesnili ten harmonogram nástupu dětí do školy. Jak víte, včera nastoupili prvňáčci a druháčci, tedy žáci prvních a druhých ročníků základních škol. A teď nám ministerstvo řeklo, že 25. listopadu v úterý Začne prezenční výuka, to znamená denodenní docházení do školy, závěrečních ročníků středních škol a vyšších odborných škol a konzervatoří. A praxe. Vysoké školy v zásadě začnou vyučovat praktická cvičení, jako jsou laboratoře a podobně. A 30. listopadu začnou chodit do škol první stupeň Žáci prvního stupně základních škol a devátých tříd uh, základních škol, to znamená těch posledních tříd základních škol, které se připravují na přijímací zkoušky. No, takhle. To je dobře. <laughs> samozřejmě, to je dobře. Uh, v případě, že ta epidemiologická situace se bude zlepšovat a udrží se, tak je to samozřejmě dobře. Je to v každém případě dobře.